Ludmila Vásíta na mapě Bergland. Tak se jdeme podívat, co tady máme od posledka. Tadyhle pohledem teda na kravín se hned radši podíváme, jestli máme zvířátka nakrmený. Jasně, slepice máme, ovce zatím taky, kravky taky. Tak a jdeme se podívat teda, co nás tady čeká, co hoří hlavně. Takže tadyhle zatím ne ovečky, podíváme se takhle na naše ovečky. Tak, tady sklízíme pšenici a je to na poli číslo 4. Tamhle to vidíme, trojku máme sklizenou, to bylo tamhle naproti. Tak, co tam máme dál? Tadyhle stojíme na farmě, to zatím počká. Jo, tady vlastně máme ještě to obilí raž, kdy vlastně jsme říkali, že ho nebudeme na nic potřebovat, ale dostáváme za ně docela slušný peníze. Tak to dosklidíme, sejt to asi zatím opravdu nebudu. A vidím tam, že máme plný kamion na odvoz, na prodej, takže tadyhle si to takhle pustíme, ať nám to pracuje, i když to máme skoro plný. Tak, ukaž, tak. A jo, tadyhle je to moje blbnutí. Kdo jste viděl poslední videjko, tak jsem zkoušela vlastně tady u seníku, se mi nevyšla už sláma, tak jsem ji sem takhle naflákala. A protože ji tady takhle samozřejmě nemůžu nechat, tak jsem ji zkoušela balíkovat, jsem nevěděla, samozřejmě, že to jde a odvážím to a prodávám. Takže to jenom, abyste viděli teda to moje blbnutí. Tak, kde mám ten kamion s tím obilím? Tady. No a tady to teda jedeme prodat do výkupu a je to na 29. Jo, takže jsem dobře otočená. A musím teda projet rovně přes kruháč, no určitě ne do rybníka, no jako určitě bych to asi neprojela. Ludmilo, co tě zase napadá za fantazie? To je jasný, že nemůžu projet pod rybníkem, ne potokem a rybníkem. Tak a my jedeme prodat to obilí a je to tamhle na té 29, takže my pojedeme, no zase pojedeme bůh ví kudy. Tak si to takhle ukážeme, ten kamion fakt má co dělat, ale podíváme se takhle mezi ty stromy. No hele, no ten opravdu si prdí do toho kopce. No ale vyjede, protože už jedu asi za třetí fůrou. Posledně jsme za něj dostali 100 000, to je docela slušný. Tak tam dojedeme až na konec a tam pojedeme doleva a tam jsem říkala, že vlastně porazím ty stromy, protože je tam rozdělený pole vlastně jenom takovou travnatou cestou, podíváme se tam. A asi tady budu muset dávat nějaký, no tady, hele, tady jsem říkala, že si to vykácím, protože my tady jedeme do toho výkupu. A já si sem určitě budu dávat nějaký poznávací znamení, to bych mohla docela hned, nebo uvidíme, tak počkej, my potřebujeme jet rovně, no ty brďo, mezi ty stromy, jo, no to už vidím, jak se tam zase, jej, no to povídám, už jsem se tam, tady ty stromy musí jít dopryč. Takže to tady zkusíme vytočit.
Jestli se tady neseknu. Tak, ukaž, jak to vypadá tady, jo. Takže tadyhle by to šlo, no a my jedeme rovně, protože ten výkup je tamhle, jak je taková ta značka modrá před tou šipkou, co jedu, tak tam je ten výkup zboží, kam my to jedeme prodat, tamhle už je to vidět. No. Hele, no tady to prodáme. Tady musíme opatrně, protože jak jsem říkala posledně, on je tady z téhle strany malej nájezd, ale malá branka je tady na to, že sem jezdí kamion, ale my to zvládneme. No hele, už jsme tady. A tak. Už nám to nabízí vykládání a nahoře vpravo vidíme, jak nám lítají korunky. Tak uvidíme, až to vyklopíme. Mělo by to být asi 92 tisíc, jestli to nestáhli. Tak, hele, no jasně, 92 tisíc, to je slušný. Takže tady bychom měli projet, protože už jsem tady projížděla. Takže opatrně, akorát ty stromy tady. Jsem si zase málo najela. Tak. Počkej, já se to takhle dám teda na ten vnitřní ten pohled. Jasně, jo, hele, tadyhle. Tadyhle máme výjezd. Tady musíme tady na šreko, protože aby jsme tím kamionem se sem vešli. No, hele, a jsme venku. Dobré to je. Takhle se ještě podívám, abyste viděli, že ho mám čistěnky, nejsem čuňátko. No, i když někdy nebudeme to... No, doufám, že jedu rovně, že jedu dobře. Jo, jedu dobře. Akorát, jo, tady jsem vlastně... Tady to musím vykácet, ten roh. No, hele, už jsem tam. Tamhle ten malý stromeček. Víš, vy půjdete, jen co se sem dostanu s tím stromožroutem, tak půjdou. Ježiš, tohle práce už zase chraptím. Nevím, jestli to tím počasím. Doufám, že to umluvím. To videjko, který vám natáčím, bylo by to škoda. Kdybyste se dívali jenom na to, co se tady děje a neslyšeli jste mě. Třeba by to bylo dobrý, no. Ono někdy je lepší, když... Tak počkej, jedu dobře. Já potřebuji... Jo, nejedu, já už vím. Hele, tady jsem si to spletla i posledně. Já musím jet, tam si dám značku. Po silnici, aby se mohla přejet ten most, a to je tady. Tadyhle, hele, tady. Tyhle stromy musím vykácet. Já bych si tady mohla, já si to uložím. Uložit. Tak a... Já bych si tady mohla koupit nějaký ten větrník. Já tomu říkám větrník, samozřejmě, že to větrník není. Produkce, generátory. A my si sem koupíme tenhle malej, no jasně. A nebo že bych si koupil, až jak vypadá malá větrná, no to určitě ne. Takže tenhle ten malý větrný konventor. A ten si dám tady. Aby jsem věděla, že musím jet, když jedu tam odtaď, tady doleva, a teď vím, že musím jet doprava. Tak. No hele. Dobrý, ne? Jsem chytrá holka. No. A tady už jedu, tamhle na most. Tamhle už mi bliká kombajn, že je plnej. Takže tady už budu trefit.
Myslím si, že tam budu mít ještě jednu tu fůru na prodej. A když tak bychom tam mohli tu slámu dobalíkovat, ale zase si říkám, já bych ji mohla dojet, zkusit prodat. Máme tam cirkus a ten si myslím, že... Počkej, kde jsem? Každý mi tam bliká ten kombajn. My pojedeme, jo, rovně tamhle. Druhým výjezdem. Ono je to v podstatě jedno, protože jsem tady na tom poli. Tak u každé nám to bliká. A tamhle ne, já si myslím na téhle straně, že nám bude blikat. Jo, tamhle už ho vidím. Takže vysypeme. A podíváme se, jestli to není na balíky jenom a zkusíme tu slámu. Tak, tady to máme a my se podíváme, tadyhle dole někde jsem zahlídla, ale ono to bude prodej balíku. Stanice s vápnem to není, tadyhle někde to bylo nákupní centrum, pekárna, no tam to bude taky na balíky. To znamená, že já ty balíky budu radši jezdit prodávat na tu 82, ta je tadyhle naproti, ta je tady. Tady je někde prodej, tady sem vozím ty balíky prodávat a je to vlastně kousek. Takže jdeme na ty balíky teda. Protože tam teď honem nic jiného nemáme, když já mám puštěný ještě někde jeden kombajn. Čekej, kde nám stojí pacholek? Tamhle je jeden, tady nám jezdí, jo, tady nám jezdí dobře, akorát bychom potřebovali asi opravit, jo, on nám jezdí dobře, to opravíme akorát vždycky ty konce, takže my jdeme na ty balíky, ať je zlikvidujeme. Tohle nechceme, míchárna, tady, nastoupíme. Tak ukaž, my máme tamhle, takže to dáme do pracovní polohy. Tadyhle bychom teoreticky mohli ten balík sebrat, možná. No ale, jasně. Pak sebereme tamhle ty, co máme udělaný a hned si zase uděláme další. Co, nabereš se, jo. Tak, to otočíme a jdeme do toho balíkovače. Ten máme určitě tady, nebo to do toho stne. U každého mám. Jo, to jde. Takže vysedneme a přeběhneme. A jdeme balíkovat. A se tady zbavíme tadyhle těch hromad, protože je to není to ostuda, já jsem to chtěla vyzkoušet, protože jsem neměla tu slámu kam dát, že jo. Takže spustit a zapnout. Tak, tohle si dáme pryč, ať nám to tam nepřekáží. A potřebujeme teď nabalíkovat. A nevím, kolik tam máme. Ty tady ale řádíš. Tak počkej, to takhle dám zpátky, ať to vidíte. Já se otočím.
Vyjde mi to, vyjde. Jo. A vemu to hned zpátky. A to dám takhle níž, ať z toho máte taky nějaký požitek. Tak. No. A kdybych měla pohled zevnitř, tak co byste měli za požitek? Neviděli byste z toho nic. Takhle vidíte, jak Ludmila tady blbne u seníku ve slámě. Kdyby to bylo seno, tak je červenec, léto, tak bych si tady rozložila deku, opalovala bych se. Jo, teď já se taky musím dojít podívat, co tam dělá ten můj hastrmánek. Ale ono to, člověče, bude takhle pěkně mizet. Protože, jak jsem tam u toho jednoho videjka napsala, že jsem hastrmanka, protože vy víte proč, že jsem utopila dvě cisterny i stahačem a stahnul mě tam hastrman, tak se chodím tady na něj dívat do té vodní nádrže. Měla by tam plavat kachnička, jestli už není na pekáči pro mě připravená. Kachničku bych si dala. Tak, ukáž. Tadyhle to musíme pěkně sebrat, aby to tady bylo čistý. Ale musíme nejdříve sebrat ty balíky. Tak, tamhle to je kytka, to není sláma. Tadyhle to možná nesebereme na tom rohu, i když bych... Počkej, já to zkusím takhle najet. My to tady vyčistíme, zkusíme. Takhle kousíček, tak. Jo, ukáž. No, tam je takovej růžek jenom, tak ten zatím necháme. No, tak projedeme ještě tadyhle, jestli mi to tam veme. A ty balíky sebereme a dojedeme prodat. No, co, půjdeš? No to víš, že půjdeš, já ti dám, že nepůjdeš. Tady trlíku, koukej jet. Takže kulový nějaký. Takže jednoduchý proces. My ty balíky naložíme. A uvidíme, že vyjedeme. Tak se na to otočíme. Jo, kdo jste přišel teprve teď, tak abyste věděli, co tady vyvádím. Neměla jsem kam dát slámu, tak jsem ji tady nastohovala. A protože tam mám všude jenom prodej balíku, není tam někde nabídka jakoby ložený slámy, tak to balíkuju a pojedu to prodat. I když peněz nic moc, tak co? No, já ti dám, že nepůjdeš. Tak, to se bereme ještě tady, kolik jich tam máme? 7. No a nejdříve vyjedeme teda, nebo to se bereme tam na druhé straně do Plna, ať se nám tady uvolní ta cesta a když tak to už dobalíkujeme. Tak, kolik jich tam máme? 9, tohle je 10. Já ti dám, že si neporadíš, tak. To je 12, tak my potřebujeme už jenom 2. Tak s tím budeme muset, počkej, nevzalo by to tadyhle. Ježišmarja, co to blbnu, kdy to není balík. No, co? Tak. Kaš. Máme 12, tak bychom mohli sebrat tyhle 2. Je tenhle. Tak, ale tenhle ten.
nebudeme se tam s tím tam mordit. Tak, to máme plný. Tak, to složíme. A teď si tam doběhneme do toho balíkovače, jestli bychom to už nabalíkovali, ale ono nám to tady bude překážet. Ukaž. Vyplo se nám to, vyplo. Takže zapnout. A jo, já tam stojím asi na tom balíku, teda nevím proč. Ukaž. No jasně, on je balík pode mnou. Ale my si poradíme. Uvidíte, že si poradíme. To bych nebyla celá já. Takže, hele, jak si poradíme. Jo, hele. No ty brďo, neporadíme. Takže to zapneme zpátky. A hru si uložíme. Radši. Uložit hru. Nikdy jsem nepoužívala supersílu. Já se jdu podívat. Hele, pozor. Letový režim nechceme. My chceme, zkusíme supersíla zapnout. Jo. Zpět. Vylezeme. Hele. Počkat, počkat. Tak co, zvednu ho? Čekej. Hezky. Ty prďo. Bing. Já. Pomoct. No tak tohle nemá chybu. Takže my uděláme, víte co? Ať máte z toho nějaký požitek. Vypneme supersílu a jdeme se podívat do traktoru a zkusíme ho postavit na kola. Tak ukaž, jak to vypadá. Úplně úžasně. Tak ukaž. Tak to tady ježiš. Ludmila, ty seš ale Bořič, nebo já už nevím. Ne, ačkej. Takže skvělý. Takže zapneme znova supersílu. Spící Ludmila. Takže já nejsem hastrmanka, ale šípková růženka. No, takže čekej, půjdeme takhle dál, tak se na to podíváme. No jasně, já jsem šípková růženka. Takže my musíme zapnout znovu supersílu a postavit zapnuto. Jo, neměla jsem to zkoušet, dobře mi tak. Tak a zkusíme postavit traktor na kola. Já s tím neumím dělat, no co vám mám povídat? No já to na ty kola asi nepostavím, protože já s tou supersílou neumím. Ne, neumím, já s ní nedělám jako normálně, jo? Tak počkej, jak to dostanu na kola? Ježišmarja, já si ten traktor ještě snad hodím na střechu. No nic, já tu supersílu vypnu a postavím si ho na kola sama, no. Takže zpět, tak nastoupíme si do něj a zkusíme si ho postavit na kola. Hele. No, hezky, to povídám. No, teda. Takže nejsem šikovná. Takže přijel princ, políbil šípkovou růženku,
A ze šípkový růženky je zase Ludmila. Tak. Už jsem si myslela, že mi ta šípková růženka zůstane. Tak počkej, tadyhle se teda otočíme. Já jsem si myslela právě, že bych to mohla už nalisovat, ale tady takhle blbnu jakou dobu, než nalisuju. Abych mohla spíš odvést ty balíky, protože si potřebuju uprázdnit tu řadu, aby jsem to tam udělala. No jasně, tadyhle mi to veme, tadyhle taky. No. Takže tadyhle to nechám stát. Tak, podíváme se, kde nám co stojí, anebo pracuje. Jo, tadyhle to máme, to zahradní centrum, to je moc pěkný, jo, tam se to ještě vejde, protože tam nemáme už vlastně postavený ten prodejní bod, nebo nějakou tu prodejnu, kam vozím prodávat. Chtěla bych to tam mohla vlastně hned zkusit odvést, protože to mám plný v podstatě. No tadyhle by se ještě něco vyšlo, ukáž. Bude. Ukáž, zkusím, jestli se tam něco vejde ještě. Jo, hele, vejde. Tak je to dobrý, tak teď to mám plný. A dojedeme to prodat. Uvidíme, kolik za to dostaneme korunek. Zatím to, měla bych to vozit někam do toho výrobního řetězce už, ale protože se nám to tam hrobandí rychle, tak se podíváme, kolik za to dostaneme. Tam je nám naskakuje vpravo korunky. Tak se ukáž. No, ještě to máme kolik tadyhle. Tak, to tam namrskej. A tadyhle za to, tam bylo 19 a něco. Tak, no 19 a skoro 4,23, jo? Na to, že to nepotřebuje takovou péči zase až tak to, tak já si to postavím zase tady na kraj, až to takto začnu zase sbírat. Tak, ukáž, kde to máme. Hele, jak to, že mi tamhle stojí ten kombajn zase. Tadyhle nám, jo, tenhle nám pracuje, tak to je dobrý. A my, jo, tadyhle, ten nám stojí, ukáž. Máme tam někde něco nesklizeného, my si to objedeme. Jo, my bychom si to mohli oběct, jestli máme pole sklizený, ukáž to máme, jaký to pole. Jo, to je tadyhle, ta 72, to je nad tou farmou. Tak, čekej, tadyhle je takovej camfourek. Tak, to bychom měli. Tamhle nemáme nic. Tamhle asi taky ne, já si myslím, že to bude všechno. Což by bylo dobré. A měli bychom vlastně další pole. Jo, tadyhle taky nic. No, já si myslím, že to máme sklizený všechno. A to takhle radši v obědu, aby nám tam, jo, tamhle, hele, tam nemáme nějaký fláček ještě. Flák jsem chtěla říct, ale ono to vypadá na flíček. Takový jenom páseček, jo, tady, hele. No, a to by vlastně bylo všechno. Takže tadyhle to ještě sklidíme.
A sem se vracet už nebudem. Vlastně tamhle dole, potom pod tím lesem vlevo je farma. No a to bychom měli pole 72, 73 sklizený. Jasně. Já si to tady vždycky takhle poznamenám, že to mám sklizený a já sem dám potom místo toho obilí, uvidím, co mi bude zasít nebo zasázet, ale dala by jsem sem teda nějaký možná řepu, brambory nebo to je jedno co. Uvidím, takže tady si to pustíme takhle, ať mě to nezdržuje a dojedeme prodat ty balíky. Takže tam jsem říkala, že to je 82. Tak, 82, tak my se musíme otočit. Ježišmarja, kudy já to zase jedu, pane bože. No, no a už jsem se lekla, že jedu do vody tomu Hastrmanovi. Tady jsem projela ten živý plot. Jo, dobře, jedu. Takhle to vememe po okraji pole, to pole zatím není osetý, tak by to bylo dobrý. A ta 82, jo, teď ona je tamhle, já už jsem to říkala posledně, teď já ji mám tamhle pod sebou a já tady šaškuju, tamhle už to vidím, pode mnou, no, tamhle ta chaloupka. No, a já tady šaškuju zase. Je to ono? Asi, já si myslím, že jo. Počkej. Tady mi to vadí. Ale já nevím, ježiš, kudy já jsem to tam jela. No fakt se tam musím dojít zase podívat. No Ludmilo, ty seš ale sklerotik. Tady je někde. Tady je někde ta prodejna. Jo, tohle je v ta farma asi. Ježiš, kde je ta prodejna těch balíků? Ta bude tamhle na druhé straně. No jasně, už to tam vidím. Takže já musím jet ještě o jedno dál. Tohle je, já se schválně podívám, kde jsem. Já si myslím, že tohle je ta, co je to, jo, to je to BGAčko a ten, jo, ta prodejna těch balíků, to je tamhle, takže o jedno ještě dál, o jeden vjezd, no to není o jeden vjezd, ty brďo, já zase jedu, no, ježišmarja. Vytočím to tady. Jo, půlový, tamhle je zase plot. No, já už si vzpomínám, teď já jsem tady už takhle bloudila hned poprvé, když jsem to jela prodat. A počkej, kudy se tam dostanu? Jo, dostanu, ale tamhle. Tamhle, čekej, neodjíždím pryč, neodjíždím. No, odjíždím. Jo, tamhle, už to vidím. Takže já jsem měla jít po té silnici tady. No a potom půjdu nahoru. Jo, takže já si to musím pamatovat, protože ještě pojedu nejméně jednou. Tak. A teďkon, kde je ten? No, já musím tamhle dozadu vlastně. Na ten trigger, kde se to prodává. Musím takhle oběct a tady to někdy, jo, tamhle už to vidím, ale tady je to, no, tady to prodám, tak šup, tak a tam to dám, jo, a ukáž, jak je to tam, jo, hele, už to prodávám, aha, Vyložit balíky zde. No jasně, hele. Pracovník dokončil práci. No kolik?
11 tisíc, žádná sláva. No říkám, kdyby jsem neměla... Kdyby jsem, ne, neměla, kdyby jsem měla prázdnej seník, tak samozřejmě, že bych ty balíky neprodávala, ale potřebuju se jich zbavit, tak proto jsem je jela prodávat, ale dobrý, no, proč ne? Tak a tady ještě jedeme teda nahoru. Já si to musím pamatovat, protože sem pojedu ještě jednou. A nevím, proč jsem si nepamatovala, že no, musím si jet až takhle. Jedu přes pole, protože tady nic není. Jo, takže proto jsem si to takhle dovolila tady. A tam se musím dostat nahoru na tu silnici. Ježiš, kdybych jela bývala tadyhle kousek, tak už jsem byla tam Kravína. Ale teď já jedu zase blbě. No nejedu, jedu dobře, akorát si zase kochám krajinou, no tak co. No. Tamhle, kdybych to vzala bývala rovně, tak už jsem tady byla, takhle jsem to celý objela. No ale nedá se nic dělat. Tamhle už jsem teda u Kravína, jo. Tak, tohle vypneme a zkusíme teda dozbírat ty balíky teda, no. Tam je jezdí ten kombajn, tam, jo, tam mi to napsalo už, tadyhle můžeme projet, to je ten živý plot, jak jsem říkala, že můžeme. No tak, já vždycky říkám, že můžu všechno, ale pak vidíte, jak to vypadá. Tak, ukáž. Máme ho takhle teda. Naložíme, jo. Teď si myslím, že už by mi to mohlo vyjít. A když tady zůstanou nějaký camfůrky, tak to pod, jo, tak to vemu tamhle se sběrákem. Tenhle, tenhle zbytek tady nabalíkuju. Tady nepřekáží ta střecha. No, nebylo by to tam asi marný na té střeše se opalovat. Na plechové střeše tam by to šlo. Pink. Jsem si myslela, že mi to vyjde. No, to jsem si myslela blbě. Takže my to jdeme nabalíkovat. Tak, ukaž, máme to jak. Spuštěný to máme, takže akorát zapnout. A ukaž, jak to tadyhle vypadá. Tadyhle takový camfourek, jestli mi to veme. Tadyhle taky. Abych to ráda vyčistila, aby ta tráva byla tady pěkná. Tamhle ten roh, tam se nevejdu, takže to vemu z druhé strany. Tak ukaž, kde mi to ještě ukazuje. Tamhle ale. To nevím, jestli když to vemu těsně kolem té stěny, tak by mi to, ona mi tam bude překážet to zrcátko. Nebude, člověče. No, takže... Jo. Tady na mě koukají soudruzi na tom obrázku. Takže... jsem to zvládla. Hlavně, že... co je tohle zase tady? Proč mi to nejde? Kde jsem se to sekla zase? Jo, já to musím vypnout a zvednout, protože mi to vlastně... Aha. Jsem si málo najela. A už jsem u sousedů baráku. Tak. Je. Dobrý. Tak, to nemám určitě puštěný. Jasně. A... tadyhle bych to mohla teda ještě
ještě dokončit, jestli zase nenajedu na tamhle na ten balík a zase mě to tady neschodí. Tak, počkej, já ho takhle zkusím odstrčit, jo, to by šlo. Tak, tamhle to mám vyčištěný, jo, tam to nemám vyčištěný na tom. Jo, počkej, oni mě mailej tadyhle taky ty kytky. Žlutý, jo, to nejsou žlutý kytky, ale to je slama. Takže to tadyhle ještě takhle přejedu. Ještě bych potřebovala tadyhle ten roh, nebo si vemu koště a vyčistím to koštětem. No, to tam zatím nechám, tak ukaž, kde tadyhle ještě. Jo, tady. Tadyhle ještě, tam se vrátím, ať mám tenhle ten roh vyčištěný. Ah, tak co ty spící růženko. Tak. Tady to mám. A to vyčistíme tady, ukáž, jak to vypadá. Takže pojedeme takhle tam zpátky, pojedeme takhle s tím pohledem, aby jsme viděli takhle pěkně před sebe. Takže oni, jak jsou tady ty kytičky žlutý, jo, tam vidím slámu na té druhé řadě. Takže tam se vrátíme. Tady by to mohlo být, jo, tady, jo, no. A tadyhle. Tak, teď někam dopryč balíku. Jo, mohlo by to být. Tak. Tady takhle ukaž necháme stát a dáme tam, ono to jde, složit jsme balíky nechceme, protože je to napíše, že takže zvednout, vypnout a vyložit zbírač na balíky. Hele, šup, mám ho prázdný. Teď by mi měl jít složit, jasně. Tak, ten bych mohla tady klidně nechat. Ten nám tady takhle, když tak si traktor odpojím. A ukaž, co nám to tady dělá to ostatní. Dobrý, hele, tadyhle bych mohla, když už jsem se sem vetřela, tak bych mohla naložit takhle ty. Ať se nám tam uvolní místo, jasně. Tady se mi to ještě teda neudělalo. Vodu tam teda bych měla mít. Počkej, opatrně do zatáčky. No, já bych to mohla teda obít takhle všechno, ať se to naloží. Ať to mají místo. A hlavně, abych to nevyklopila, protože chci taky něco, aby se mi povedlo normálně. Jo, hele, tadyhle, to no, tady je úrodička. Tak. Tamhle se mi to špatně naložilo. Takže to asi už tam nedáme. Tamhle ten se tam nějak divně postavil. Dobrý, takže tohle, tak ukaž, kde nám jezdí. Kde nám jezdí ten kombajn. Tam někde asi na druhé straně, tak my si tam dojedeme, my to dojedeme zkontrolovat už tím kamionem. Tak, oka. Kde nám skončil, tamhle někde dole, až koukneme se na něj. No jasně, jedeme za ním tamhle na rohu a vzal to všechno, to obilí? Jo, asi jo. No, dobrý. Takže tohle zatím tady necháme a my potřebujeme, ale tenhle teda tady taky, jo, tenhle nedokončil, to dokončím sama. A já jsem něco chtěla.
podíváme se, my máme vlastně hotovo, protože já se to takhle zmenším, podíváme se, kde mi to ukazuje ke sklizni naše pole, že? Jo, tadyhle, hele, co mám tady na té 14, že mi to ukazuje, že to mám zralý. Tam mi něco teda dozrálo, tamhle už to vidím. Tak tam přestěhujeme aspoň kombajn. Počkej, přeskočím to tady přes to. Hele, šup, hezky, šup, pšenice. Takže ještě musíme, to je na 14, tak se sem přestěhujeme kombajnem. Tak, každý máme ten. Najedeme tam tím černým, protože za prvé ten jezdí rychlejc a má zvýšenou tu kapacitu, ale to bylo už stažený tak jako v módu. A takže to pole by se mi tam teoreticky mělo vejít. Tak co? Trefím se? No musím, že jo? No. Tak. Ježiš, tamhle potřebuju opravit, no, Ludmilo, vůbec tím nikam nejezdí. Nebo zůstanu někde na poli. Tak, já to tady zatím ukážu, mám ten jo, tadyhle teda, jo, ještě tadyhle tu slámu nemám sebranou. Tadyhle jsou ještě kolik, 3 balíky. To bych tady mohla zatím nechat v tom, protože třeba mi to potom vemou krávy, uvidím. A ten balíkovač klidně odpojím. A nechám ho tady klidně stát. Ne balíkovač, ale ten sběrák na balíky, jasně. A ten bych mohla nechat stát. Já už vím. Já ho složím, tak. A nechám ho stát vedle toho balíkovače, tadyhle, ale tamhle, takhle pěkně podél, tam to překážet nebude. A ten balíkovač dám vedle toho. Tak, to by bylo, jasně, tak já ještě teda, počkej, já to takhle radši, ať mě tam nevědu do baráku. A to takhle otočím a ten balíkovač dám vedle. Traktory tam nechám zapojený, protože zase, když to budu hledat, tak to vlastně najdu tím, že to mám zapojený. Takže to tady takhle necháme. No a uvidím, až se mi vyprázdní ten seník, možná, že ty balíky to taky bere, já nevím, tak to vyzkouším, tak to tady takhle nechám. Tak a teď, kde mám ten velký kombajn? Tam je pšenice, tohle nechceme, no sakra, jo tady je, hele. Jo a tohle je pšenice a tam je taky pšenice. Takže ukáž, na kterém to jsem poli. Jo, to mám tady a tam to je na 14, to bych vlastně mohla přejet. Akorát, že musím teda odpojit lištu, protože bych tady neprojel, jo počkej zase, ježiš, co to vyvádím, já musím vyndat tu, víte co, jo, no, tak, teď je to správně, tak, proto jsem kupovala toho kejse, že má za sebou zapojit lištu, nemusím to dávat na vozejk. Já s těma vozíkama nerada jezdím, protože tohle je lepší. Tak co? Aha, já jsem se zase netrefila. Tak, takže ještě to musíme kousit takhle, to už by mohlo vyjít, jo. Tak, a teď si sem dáme mapku a my jedeme na tu 14. To znamená, že bychom mohli, ježišmarja, já jsem si to odpojila. Ludmilo,
seš špatně probuzená. Ten princ tě špatně probudil, jako spící růženku. No tyhle, jak to, že mi to tam nedrží? Teď to dám připnout. No, teď to mám připojený. Teď to jde. Tak a my bychom mohli na tu 14, jestli se neseknu mezi těma dle stromkama, neseknu. A jo, neměla bych jet, já to vím, že už zase dělám tady, že jedu po poli, ale to pole zatím není zasetý. Tak jo, už to vidím, tamhle tu 14 dole. Tak tam takhle krásně přejedu. Hele, ten, no, a tenhle ten kombajn fakt jede. To je masakr. A hlavně masakr bude, až mi to tady někde... Tamhle, už je přede mnou ta 14, hele. No, tak, zastavíme. Jo, hele, tadyhle je taky tráva nějaká ke sklizni. Ukáž, já se tam jdu podívat. Ale nevím, jestli půjde sít, oni tyhle ty první, no, připraveno ke sklizni tráva. To je pěkná louka, tu bych mohla sklidit, je to tamhle, no, no to do toho kravína je daleko, ale uvidím. To je daleko, to nepotřebuju teď, teď potřebuju tady sklidit, protože tahle 14 tady byla koupená, když se kupovala ta mapa. Tak byla koupená, tak mi to tam dozrálo, tak počkej. Neměla bych si tam jezdit, ale ten kombajn teda musím nějak zapojit tu lištu, že jo. Že je to, ten kombajn je vejš než ta lišta, víš, já ti dám, že nepůjdeš, to víš, že ty půjdeš jako prd. Tak, ukaž. Jo, tu voj mám složenou. Takhle si sem připravíme ten kombajn. A najedeme si na pole. Povolit řádkování nedáme. Jak nemáš k tomu přístup, když já mám to pole? No proto. No, takže takhle si to tady objedeme, tak to tady zatím necháme stát. A my se podíváme, vlastně už tady nic zralého svého nemáme, což je dobře. Protože bychom nevěděli, co dřív. To, co jsme tam měli, je sklizený. A tadyhle vlastně oves, řepka, ječmen, pšenice. Mám někde řepku, ale ta musí dozrát. Na kterém poli já mám tu řepku? A mám pocit, že na 54. Ukáž, kde ji máme. Jo, 54 je tady. Takže se tam jdeme podívat. Ale ta není ještě zralá. 54, tamhle je řepka. A tu budu vozit potom už na zpracování. No, řepka roste. Takže tam musíme počkat. No, tak my stejně musíme čekat. Tadyhle to ještě vyložíme. A s kombajnem dojedeme tadyhle na farmu, protože tu máme tamhle vedle. A myslím si, že tenhle kombajn prodám. Já si nejdříve uložím tu lištu, tu opravím. Uskladním ji a kombajn prodám, protože ten černý, ten je čistý lok a je hodně navýšený,
Takže mě to sklidí víc než tenhle ten, který má poloviční kapacitu. No. Myslím si, že bych mohla projet. A jestli ne, tak to odepnu a nechám. No počkej, tady mám zase ty. No, to povídám. Hele, pozor. Tam asi neprojedu. Tak já už vím, co udělám. Takže já to opravdu udělám tak. Ne, to jsem nechtěla teda. Já jsem to chtěla dovést na farmu. To znamená, že já musím ji rozložit, jasně, teprve teď ji můžu spustit, zapojím ji a odvezu ji na farmu, tak, aby jsem aspoň byla trošičku zodpovědná. Tak, tadyhle pole máme hotový. Kombajn nebudeme opravovat, nebudeme ho ani my umyjeme akorát tu lištu. Tadyhle máme ten karchr. Tak, ukaž. Tadyhle, ježišmarja, chodinka malá. Tak, postříkáme pěkně a dojedeme ještě do té opravny tamhle. A tu lištu teda opravíme. To budeme mít připravenou na ten druhý kombajn. No hele, tak. Krásná práce. Tak, postříkáme i ten kombajn, aby neřekl. Tak. No a tamhle máme někde tu opravnu. Na té druhé straně. No. My máme tamhle ten kombajn ještě jeden, ten taky prodám. Akorát, jo, počkej, teď já mám ve opravně tamhle zase ještě, jo, to je nepořádek zase mu, jo. Takže to uděláme, aby jsme to měli hned. Tak, ukaž. Jo, takže opravíme traktor, jasně. Přetřeme, ano, a jo, hele, ten sbírák, ano, přetřít, ano, zpět, tak, nastoupíme a dojedeme ho hned tamhle postavit před to mytí. To tam můžeme nechat zatím, toho umejeme, a nebo víte, co udělám? Ano, správně. Umeju ho hned. Řiď se heslem, co můžeš udělat dnes, neodkládej na zítra. Zítra nemusí téct voda a zůstane to špinavý. Ježiš, to je hrozný. Zůstane to špinavý a já kvůli tomu nebudu moc spát. Tak, ukaž traktor tadyhle takhle. No tě Bůh. Tak, takhle krásně umyjeme, tak. Ačkej, to jsem zase moc daleko, jo, už jsem se přiblížila, tak. No, dobrý. No, tak. Postavíme pod střechu, to bychom mohli, ať to máme pěkně uklízený a začneme ty stroje uklízet. Najdeme si na ně tady to bude asi blbé, ono je to tady docela krátký na otočení. Já to zajedu do toho, asi víc najedu. Tak. No, najela jsem si kulový, no, tak co? No, teď mi to vyjde, tak, to tady necháme.
Tamhle naproti bychom měli odkládat stroje, to potom ještě dořeším. Jo, a tohle jsem říkala, že tu lištu... Jo, že tu lištu tadyhle musím opravit, já chci najít do té opravny. Doufám, že se tam tím kombajnem vytočím. Tak, jo, ukaž třeba, jo. Tady vylezu. Ukaž, jestli mi to, jestli jsem tam nezajela málo. Jo, kombaj nechci, ale tohle chci. Tak, opravit, ano. Přetřít, ano. Tak, to dáme zpět, protože kombajn jdu prodat. No. A musím někam tu lištu. Tam jsem říkala, že si najdu na to. Hele, no já bych mohla vlastně ty kombajny tadyhle dávat, jak jsem si udělala ten pozemek. To je dobrý. Ale zatím to dám tady vedle. Vedle té lišty tady, co mám, a i to mám v řadě. Ne, dám si to rovnou tam, kam to chci. Tak si uděláme takhle kolečko po farmě. Jasně. Tak. A tamhle si vyjedu ven. Tam, jak mám stát ten traktor. Tam mě napadlo, protože jsem si tady udělala v tomhletom rohu. To jsem si udělala schválně, protože pak mi stejně ty stroje narážely do plotu, takže se mi budou dobře obracet. No jasně. Tady budeš mít místo. No jasně, ještě tady převrátím ten kombajn, než ho prodám, ne? Tak jo, tady takhle krásně tu lištu dáme dorovna. No, tak, tohle se mi líbí. Jo, teď já jí musím dát kousek, abych se tam vyšla pak kombajnem. Takže to vypojíme. A ještě by jsem se mohla zajet s tou druhou lištou, dobrý nápad, a oba kombajny prodat. Tady. Tak. Tam zajedeme i s tou druhou lištou, to je na kukuřici. No a uvidíme, třeba mi to nebude vyhovovat, tak si najdu. Já jsem původně myslela, že si tady postavím takovýhle průjezdný ten, protože se mi to... Jo, počkej, já to musím vzít venkem, tady neprojedu. Nechce se mi to nechat stát venku. Takže já si tu farmu stejně budu upravovat. Takže tohle mám v obráceně, takže já musím to tady takhle, tamhle to mám vlastně sklizený. Takže takhle obráceně, tak, tady to zatím můžu nechat, než to promyslím. Tak, no, to moc pěkně nevypadá, ale ty lišty tam nechám, ale kombajny jdu teda prodat. Ukaž, tohle nechci prodat, já chci prodat tyhle. Takže, prodat, ano, oka. Prodat, ano. OK, tak to jsem zvědavá na to. Jo, mám je prodaný, tak to je dobrý. Ukaž, jo, tadyhle. Jsem zůstala stát na tom, jo. No. Šup. No, jo, tady bych to zatím mohla mít, ale... Uvidím, což ten traktor takhle, když tady stojí takhle pěkně zapojený, uklizený, tak mi to až tak nevadí, ale na ty kombajny jsem si myslela, že bych si dala tenhle průjezdnej. Doví, jestli já to nepromyslím jinak, že bych, no jenže tyhle ty jsou pěkný, tyhle sklady. A nebo bych mohla. No, jenže tam já budu špatně zajít. Počkej, zkusíme to, jak to bude. Hele, tadyhle máme oběd. Zkusíme
Já si to uložím. Uložit. A že tam to bude zase jak pěst na oko. Já jsem právě si myslela, že bych si koupila tenhle ten jeden ještě průjezdný a myslela jsem si, že ho dám tady, ale to tady bude ošklivý. Nechám to tady. To já něco vymyslím. Ale musím... kdo ví, jestli já neprodám tyhle ty, co mám veprostřed, protože je to tady opravdu, že bych prodala tenhle i tenhle. A se strojem bych zajížděla tamhle do garáží. Tam vždycky zacouvám. A nebo... jakož jak by to vypadalo. To nechci, já chci tenhle solární. Lukáš, jak on je velký, kdybych ho mrskla tadyhle takhle. No, kdo ví, jestli člověče by tam nebyl dobrý. A nebo, Lukáš, nebo bych jezdila tadyhle, jo, hele, já už vím. Já ho dám takhle ze zadu na to pole. Nad jezerem, seděl vodník pod večerem. Už vím, já tadyhle postavím tři za sebou. Teď to stavět nebudu, ale postavím tři za sebou. A tenhle ten vevnitř zbourám. Mám to promyšlený. Takže, přátelé, vyblbnuli jsme se tady dost. Spící růženka, kterou probudil dneska princ, protože tady usnula ve obráceném traktoru zase, se s váma rozloučí a budu se zase těšit u dalšího videjka, kde určitě si myslím, že už budu mít nějaký ty změny. Takže se mějte, přátelé moji, kamarádi, návštěvníci, který sem zavítáte, moc krásně a zase příště z mapy Bergland se s váma bude těšit Ludmila.